Markéta a Mikeš. Odpolední pauza, frekvence jedna. Naším dnešním hostem je pan magistr Michal Janík, právník, který se vydal do Černobylu. Hezký den. Dobrý den. Můžete mi, pane Janíku, prosím vás vysvětlit, co vás to napadlo? No napadlo. Mně už to napadlo dlouho, protože jsem se o ten Černobyl zajímal, o tu, o tu tragédii, která se stala, která je svým způsobem výjimečná, vlastně největší katastrofa tohoto typu, která byla v historii. No a tak jsem se o to zajímal a zjistil jsem, že mimo jiné se pořádají nějaké zájezdy, buď se tam můžete dostat po vlastní ose, což je trošku složitější z hlediska těch administrativních jakoby, vyřizování, těch záležitostí, anebo požádáte, vlastně skontaktujete nějakou cestovní kancelář, která se tím zabývá a to, co jsem já využil, dostal jsem doporučení, takže jsem se vypravil autobusem s několika přáteli do Kieva kde jsme potom přestoupili po 24 hodinách jízdy autobusem. Jsme přestoupili na speciální autobus i s dvěma průvodci od ministerstva Černobylu Ukrajiny a našimi průvodci dvěma směr na Černobylskou zónu, což je asi 115 km vzdálen od Kieva. A teď, když se tam vydáte, potřebujete hmm. mít speciální povolení, pak je nějaká speciální prohlídka, než vás pustí dovnitř? Ano, ta, takhle. To, protože jsme měli teda tu cestovní kancelář, tak nám ty administrativní záležitosti vyřídila. to znamená povolení toho ministerstva Černobylu, vstup do té, do té zóny a ten pobyt. Samozřejmě byli jsme i poučení, jak se tam máme chovat, jak máme být oblečení. Jak? jak... Povídejte. Je to logické, samozřejmě musíte mít dlouhé kalhoty, pevnou obu, kryté ruce, nepotřebujete pláštěnky, ani plynové masky, nic takového tam není potřeba a v podstatě musíte se řídit pokyny těch průvodců, těch ministerských. A tam jsou nějaké dozimetry, nebo jak se jmenuje ta krabička, která sleduje v míru záření? Mají to ty průvodci, kteří jednak mají ten trvalý dozimetr, protože tam vstupují do té zóny opakovaně, to znamená, po nějakém čase měří tu získanou dávku. A my v podstatě jsme nebyli ničím vybaveni, akorát, když končíte ten pobyt, tak potom máte povinnost projít takovými rámy, kde vám měří tu radiaci, a pokud byste neprošla, tak procházíte potom dekontaminací. Teď mi řekněte, abychom se to uměli představit. Jedu na dovolenou, vy jste jel na dovolenou ano. do Černobylu, přijedete tam, ubytujete se, v recepci vám řeknou snídaně je v 8 hodin, pokojíček je tam a tam. <laughs> ne, to asi těžko, ne, že ne, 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 jo? Je, je to součástí v podstatě té dobrodružné cesty, eh, protože my jsme tam teda přečkali jednu noc, a přímo v obci Černobyl, což je 18 km od té jaderné elektrárny, podle této obce se ten komplex elektrárny jmenuje. A v podstatě máte tam samozřejmě zajištěno jídlo, což je celkem bohaté, byl jsem překvapen. Akorát musíte počítat s tím, že to ubytování není hotelového typu. Je to v podstatě v takové bytovce, kde je studená voda. A, Hora, a, už se těším. a protože jsme tam byli na konci října, tak bylo sedm stupňů, takže jsem byl oblečen jako na liže a, do toho a šel jsem spát teda v tomto oblečení. A tam si tak jako takhle komfortně schrupnete a ano, ráno vyrazíte přímo do místa katastrofy. Přesně tak, my teda jsme to měli ještě víc jakoby zhuštěné, protože my jsme přijeli vlastně do toho Kijeva v ranních hodinách, přepravili jsme se do té černobilské zóny a hned jsme jeli si to prohlížet, jo, ty, ty některé, Jste ty byli Ne, to bylo v programu, takže my no. jsme nemohli ani protestovat, takže po nepohodlí 24-hodinové cesty uh, jsme hned, uh, hned přijeli do, toho, uh, do, té, do té lokality a zastavili jsme se po, po tom checkpointu, který jsme museli projít a, a administrativní záležitosti uh, vykonat, tak jsme zastavili na cestě u lesa jsem, jsem se díval, proč, a potom do toho lesa stoupíte a vidíte tam zbytky jedné z vesnic. To bylo, to bylo první jakoby, seznámení se tou katastrofou nebo z následky té katastrofy. Ono, já jsem viděla ty mm. fotky, ono to dost vypadá, že si ta příroda vzala to město nebo ta města mm -hmm. zpátky, že chodníky mm -hmm. zmizely, všude mm -hmm. jsou stromy, všechno je to zarostlé, budovy mm -hmm. jsou opravdu velmi schátralé. Ano, tak, ano. Jak to... je to 30 let a v podstatě ta příroda ukáže svoji sílu. Jo, jednak je pravdou, že ta radiace tam už není tak vysoká, ta, takže to neškodí ani, ani fauně, ani flóře. Jsou tam koně převalského, jsou tam losy, jsou tam rysy, jsou tam i pri orly. Jo, a tak... Já se zeptám, jako úplně blbě, ale vypadají tak jako normálně, nebo vypadají jako třeba Nemají tři hlavy, tři nemají. oči, nemají, dokonce dělají rozbory a údajně, údajně jsou v pořádku. Jsou tam teda, já jsem teda neměl tu, tu možnost, ale v létě jsou tam vidět i sumci v těch kanálech chladících. Ty sumci jsou Velic, jako nadměrně velcí. Já jsem si myslel, že to je z důvodu právě té radiace, není tomu tak, když překrmení. No ale drobečci. <laughs> tak, tak, tak. Tam je k vidění spousta věcí, smí se tam fotit? Může se fotit s výjimkou těch checkpointů, nesmíte fotit policisty, vojáky, ale jinak v podstatě není problém vyfotit si cokoliv, včetně elektrárny. Na elektrárnu se dá podívat z toho mostu smrti, na kterém tehdy sledovali ti obyvatelé, co se děje, ano. a všichni, kteří na něm byli, údajně zemřeli. Údajně na jedné straně zemřeli, na druhé straně ne. ne nevím, jestli to je opravdu jakoby pravdivá informace. My jsme tam přijeli z druhé strany, když jsme Jste, Kde nezemřeli? A ne, ne, úplně z druhé strany od toho mostu Inudy, my, my jsme vlastně přijali k těm rozestavěným chladícím věžím toho 5. a 6. reaktoru, který nikdy nebyl spuštěn, protože uh, došlo k té katastrofě. Takže tam máte uh, takové ty typické věže. Ty chladící věže jsou jedna je snad z třetiny dostavěná, druhá z poloviny. Je tam ještě vidět to lešení, jsou tam vidět jeřáby u toho 5. a 6. reaktoru, to všechno je zamořeno. Takže to tam vypadá, jako kdyby se stavělo, ale přijdete blíž a vidíte, že to je všechno zrezivěle. Jo. takže a je, je, zajímavé, že tyhle ty chladící věži byly jen u toho 5. 6. reaktoru, jinak všechno bylo chlazeno těmi kanály. Tam se vybudovalo veliké jezero a snad to pohltilo několik obcí i, podobně jako u nás Orlík, ale toto jezero a ty kanály sloužily k chlazení těch 1 až 4 toho reaktoru a i v zimě to mělo 26 stupňů. No, s tím chlazením se to právě tak nějak nepovedlo. A kolik těch vesnic a městeček vlastně tehdy bylo postiženo? Takhle, ono je několik informací, ale když se když se navštívil přímo tu obec Černobyl, tak je tam takzvaný symbolický hřbitov těchto obcí, a je tam 94 cedulí. Nad těmi, nad těmi cedulemi je, se tyčí taková železná, mám to i na těch fotografiích, je tam železná socha třetího anděla Apokalypsy. Pod nímž je mapa těch dvou okruhů, toho 30-kilometrového a 10-kilometrového té zóny smrti. Jo, a Každá svíčka, nebo tam je svícen, a každá ta ten svícen znamená tu jednu obec. Je málo se to ví, že ten právě ten anděl té třetí apokalypsy. Když se podíváme do zjevení Jana v Bibli, tak nebudu to citovat přesně. Ale v podstatě ten má význam tento anděl protože tento třetí anděl zatroubil na polnici a podle té Bible spadla hvězda, která měla zasáhnout třetinu potoků a třetinu pramenů. A ta hvězda se jmenovala Peliněk. A když si to přetransformuje do jiného pojmosloví, tak je to černobíl. Takže je zajímavé, je taková jakoby možná Z toho až, mrazí. až mrazí, zdá Bible předpověděla katastrofu v Černobylu. Vy jste zmínil, hmm. že třetinu potoku, třetinu řek, ona by ta katastrofa byla bývala mnohem větší, kdyby se na poslední chvíli tam něco nepodařilo udělat ano, správně ano. po té sérii těch lidských chyb. A, a, a ten čtvrtý Re blok se reaktor, vlastně ano, ano. vypařil. Je tam na tom nějaký kryt ochranný, předpokládám? Ano, ano, Bude ano. na tom nějaký další ochranný kryt? Já vás pořád tak pozoruji, jestli nesvítíte, jo? Ne, ne, Protože přece to to jste vidět, se vrátil jo? z bylo tak nevím. <laughs> jestli jsme tu bezpeční. Ne, ne, já jsem ještě s příbrami, že jo? a tam byl uranový průmysl, takže si myslím, že, ta dáv... že nějakou tu dávku už mám, takže si myslím, že jsem šel z jednoho do druhého, takže ten, tu obavu nemám. Domovský pocit. Ano, přesně tak. A takže já jsem se teda zajímal o, o ty informace ohledně tohohle čtvrtého reaktoru a v podstatě, když to vybouchlo, když, když ta pára v podstatě nadzvedla ten tisícitunový poklop a vyvrhla vlastně ten grafit a ty palivové články prostě do toho prostoru, zničila se ta střecha a všechno hořelo, tak část samozřejmě toho paliva se dostalo ven, jak v podobu oxidu, tak v podobu toho spadu, toho, toho pevného, tak část tam zůstala. Proto tam prostě potom byl vytvořen tenhle ten sarkofág a když se tam potom byli podívat vědci, udělali nějaké sondy, tak zjistili, že vlastně v tom reaktoru není nic a přitom tam mělo být více než polovina toho paliva a údajně se to vytvořila vytvořil, jako by láva a ta protekla několika patry dolů. Podstatí... No, to jsou zprávy, teda. <laughs> no, a právě údajně tady, tady to. V podstatě pořád jakoby, pracuje, a tenhle ten stávající sarkofág je na hranici životnosti, jo, protože je tam velká vlhkost a roduje. Proto se vás na to ptám, to. jestli to něčím přiklopí ještě. Ano, víc. ano, je to je tam už vedle, je to dokonce vidět i, i snad říkají, že i z kosmu. Je to takový půlkruh kovového lesku, údajně to stálo bratrů 2,5 miliardy dolarů. Uhum. Je to na kolejích, připraven na nasunutí toho sarkofágu po kolejnicích na ten čtvrtý blok. Tím bude přikryt znovu a bude se jakoby těžit ten zbytek toho radioaktivního materiálu a odvážen do nového budovaného úložiště, který je hned vedle. Povězte mi, tam je první možnost se setkat hmm. s obyvateli, kteří byli evakuováni, hmm. což jich bylo strašně moc, ale hmm. někteří se rozhodli, že se vrátí, že nikdy jindy nedokáží žít a žijí hmm. tam. Měl jste možnost se s nimi potkat? Bohužel to štěstí jsem neměl, akorát nám řekli, že opravdu v té vnější zóně, té 30-kilometrové zóně, je asi 600 obyvatel, kteří se vrátili na základě vlastního uvážení zpět do svých domovů mají tam nějaký speciální režim, dováží se jim potraviny a podobně. Jsou to dneska 70-80 letí lidé, kteří údajně nevěří v tu radiaci a je, je, je ku podivu, že opravdu oni ani netrpí těmi neduhy a nebo nemocemi z ozáření, což je celá zajímavé. Hm? A pěstují si tam ta a papričky, a nabízejí je, jakože vemte si, to je domácí. Ano, ano, domácí. A já... nic jim není. není. Řekněte ne. mi, jaká tam vládne atmosféra? Takhle. Ono, ono je to vlastně všechno vyklizené, to znamená, že tam moc lidí nepotkáte. Samozřejmě u, u, uvidíte určitý ruch tam, právě u té elektrárny, jak se buduje právě ten nový sarkofág. Samozřejmě je tam údajně asi 2,5 tisíce techniků a různých pracovníků, kteří dál se zabývají tu dekontaminací, odvážením té zamořené půdy a podobně. Část těch bydlí v tom Černobylu, právě v té obci, která je zcela dekontaminována. A v podstatě tam máte pusto. Jo, je ta, je, nenarazíte na nějaké davy lidí, ani davy turistů. V podstatě narazili jsme jenom na nějakou německou skupinu. A když jsme se dostali do toho města duchu Pripyat, tak v podstatě jsme byli rozděleni na dvě 15 člené skupiny a nikoho jiného jsme po tu dobu té tříhodinové prohlídky na nikoho jsme nenarazili. Tam není žádná hospoda? E, jenom v tom Černobylu. Tam v Černobylu je nějaký bar, je tam jeden, jeden. magazín, jeden, to znamená, myslím si, že jedna fotografie tam ukazuje i ten sortiment toho obchodu. Jo, a samozřejmě narazíte na řadu psů a koček, kteří jsou potomci těch původních obyvatel. A co vás tam vlastně nejvíc jako chytlo za srdce, překvapilo, šokovalo, zaujalo? Takhle, mě dostalo pocitově nejvíc asi, když jsme se dostávali do toho města Pripiaď. V podstatě vystoupíte z toho autobusu a jdete lesem. Lesem to, jsou tam topoly břízy a kouknete na zem, je to asfalt. Jo, a najednou se podíváte doprava, vidíte tam prostě značku přechod pro chodce, zbytek samozřejmě té značky, vidíte tam osvětlení pouliční a, a když se rozhlednete blíže, tak vidíte 20 metrů širokou autostrádu, zbytek té autostrády, která směřovala na to hlavní náměstí. A když se podíváte bokem, tak najednou se vám začnou ukazovat jednotlivé domy. Jo, to, je ta, to, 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 to jsem cítil jako nejsilnější zážitek, kdy v podstatě se vám zjevují tyto domy a vy jakoby poten, pocitově cítíte, že by tam měl být ty lidé. Jsou tam v okna, nikde se nesvít, nesvítí, uh, ale pořád jako, máte takový pocit, že by tam někdo měl být. Ale on tam, tam nikdo není. Není, tam bylo 47 tisíc lidí, průměrný věk 26 let a oni je vyklidili během 36 hodin tím, že tam najelo 1100 autobusů. Ano, oni sbírali děti ze školky, ze školy odváželi. 25 kilometrů dlouhá fronta těchto autobusů a každý si mohl vzít jedno zavazadlo. S tím, že během několika dnů se mají vrátit, už se nikde nevrátili. A teď prostě vidíte to opuštěné město, které je opravdu veliké. A na horizontu se tyčí vlastně ten Černobyl. Původně překrásná krajině, rekreační oblast. Ano, přesně tak. Jo. Je to je v podstatě u Dněpru, nedaleko Dněpru, u řeky Pripjat. Jo, a dneska v podstatě to máte zakázanou zónu bez jakéhokoliv života. No kam se chystáte příště? Ne, už jako... Myslím stačilo? Si, stačilo. Možná bych si ještě jednou ten Černobyl dal z toho důvodu, že ty dva dny na tu prohlídku nestačí. Jo. Neviděl jsem pohřebiště Lodií, neviděl jsem stadion, prostě řadu, řadu jiných věcí. Zaujalo mě samozřejmě, měl jsem štěstí vidět ten radar Duga, Duga 3, který, který v podstatě spotřebovával až 30% veškeré energie z té elektrárny. Jo, ten plyn údajně viděl až 9000 km daleko přes ionosféru odraz, odrazit těch vln, vln. Říkal jsem taky ruský datel, protože se to ozývalo ve všech rádiích a, a, různých jako, jako, čukání, takže to vás taky dostane. To, to ohromné monstrum, to železné monstrum, které, na kterém pracovalo údajně až tisíc vojáků. Jo. Takže příště někam poklidná dovča. Určitě. Určitě. <laughs> Děkujeme moc za návštěvu panu magistrovi Michalovi Janíkovi. Díky děkuji. moc. Taky děkuju. Nashledanou.